starodávný poklad, mám tady nějakou valutovou věc, byl údajně za války zničen. Ta mince pochází z pokladu byzantského kupce. Je pravá. Doktor Milíšek mi to potvrdil. Teď se objevila nová stopa. To je vážný případ. Máte telefon? A s případem možná souvisí i vražda. Já s vámi vyvoze, ne? Ne, s vámi, ne? Na pravém spánku je stopa po úderu. Veřejná bezpečnost. Kdybyste dovolili, ukázal bych vám průkaz. Polovině noci mě žádný průkazy nezajímají. Poklad byzantského kupce. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.